Takže dneska jsem byl celé odpoledne v Újezdě nad Lesy. Měli jsme tam jednání se starostou Michalem Samcem a mám z něj úplně skvělý pocit, protože oni tam chtějí udělat parčík pro psy, který bude svítit úplně nejlíp, co jsem kdy slyšel. Jejich koncepce je prostě úplně dokonale vymyšlená a jedu zpátky a slyším na Českém rozhlase Radiožurnál rozhovor s ředitelem technologií hlavního města Prahy o chytrých lampách. A Tomáš Jílek říká, tady na Ladronce jsou chytré lampy, které se umějí stmívat a oni svítí na 50% a když by se ztratilo třeba dítě, tak se umí rozsvítit na 100% a jinak svítí na 30%. No jo, jenže tam se plýtvá energií, protože ne plýtvá energií. Ono to vypadá hezky, že to svítí na 50%, ale to není 50% z nějakého 100%. To je, splní se normy a to je 100%. Oni tomu říkají 50%, aby to hezky vypadalo, ale to je, plní se normy, to znamená, tam je nějaká P4 a oni řeknou, to svítí na 50%. Ne, to svítí, aby to splnilo tu normu, to znamená, to svítí na 100%. A ta lampa je předimenzovaná na 200%, to jsem ještě nikdy neviděl. Aby se osvětlovací soustava dimenzovala na dvojnásobek, to znamená, tam je dvojnásobek energie, se tam dá vyplácat. Samozřejmě, kdyby se tam ztratilo dítě, ale tak snad záchranný systém má nějaké další světla, která se dají rozsvítit v té době a tolik dětí se na Ladronce určitě nestrácí. A hlavně 365 dní je tam připravený výkon, aby to svítilo na 200%. To znamená, to nesvítí v současné době na 50%. To svítí v současné době na 100%, plní to normu P4 a po přetřídění může park, protože tam nejezdí auta, není to konfliktní oblast, takže se to může v době nočního klidu přetřídit na P6 a může to svítit o 50% méně a oni svítí o 30% méně, ale z těch 100%, z těch připravených 200%, ty lampy jsou prostě předimenzované, to znamená, jako kdybyste byla vaše rodina 4členná a měli byste 8místný automobil, protože občas s vámi chce jet babička. Takže jezdili byste celý rok s autem s 8 místama, v podstatě takovým malým autobusem, jenom proto, že jednou za rok chcete svést babičku. Je to neekonomické, neekologické, prostě to si za klobouk si to nedáte, pane Jílku, protože to není vůbec správně. A ty chytré lampy tam měly být opravdu chytré, že mají stmívat a měnit teplotu chromatičnosti. Na Ladronce se jenom stmívá 3000 Kelvina, to je studená, ne, není to studená, je to teple bílá. 3000 je označovaná jako teple bílá, ale byly tam nahrazeny sodíkové výbojky 1800 Kelvina. Za 3000 Kelvina člověk to vnímá večer jako bílé světlo, protože 3000 Kelvina sice je označené jako teple bílé, tak to vnímáte ve dne, teple bílou, ale večer to budete vnímat jako bílou. Prostě je to špatně, prostě úplně špatně a nehrajte si tady na to, že šetříte 50%, prostě ty lampy svítí na 100% a máte je připravené na 200% výkonu. Prostě to je úplně nesmysl. Nesmysl všech nesmyslů futral. Prostě zamyslete se nad tím, proč se tady takhle plýtvá ne energií, ono to nebude svítit tak často, ale proč se plýtvá tou kapacitou, proč ty lampy jsou připravené, aby svítily na 200%. Prostě celá Evropa snižuje světelné znečištění. Všichni se snaží, aby byly nejenom vidět lépe hvězdy, které potřebujeme proto, aby jsme se cítili lépe, aby naše starosti byly v podstatě nicotné proti tomu, když se podíváme na hvězdy v noci, ale proč se připravuje takováhle kapacita na to, když se celá Evropa snaží stlumit světelné znečištění, chcete-li rušivé světlo. To je totiž úplně jedno, jak se to říká. Ale to světlo v noci přirozené prostředí byla vždycky tma. Najednou poslední 20. století se tady snažíme udělat z noci den a 21. století je tady proto, aby jsme znova vrátili tmu do noci. Musíme si uvědomit, že tma je přirozenou součástí našich dní. Trošku to zkazili křesťani, protože nám tady říkali celou dobu, že světlo je život a tma je smrt. Ale ono i světlo je smrt, když je v noci. Minimálně pro hmyz, pro ptáky a možná i pro lidi, protože v noci přirozené je tma. To znamená, je 21. století a my musíme
aby tma byla součástí našich dní. Celá Evropa se snaží, takže se zamyslete na technologiích hlavního města Prahy a udělejte to tak, aby to bylo prospěšné pro občany, aby ty města mohla zůstat živá. Živá myslím, aby tady byl hmyz a ptáci, protože nikdo nechce bydlet v mrtvých městech, kde nebudou ptáci, protože ptáky si příroda udělala proto, aby harmonizovala frekvence, protože jejich zpěv je krásný a já bych tady nechtěl žít, když tady nebudou zpívat ptáci. Takže se nad tím zamyslete, prosím, a neříkejte takové nesmysly, že ladronka svítí na 50%, prostě je svítí na 100% a místo, abyste ji stlumili na půlku, tak ji stmíváte jenom o 75% z 200%, ale prostě je to celý zamotaný, vypadá to hezky marketingově, ale prostě nic jste neudělali. Na shledanou. Takže jsem se trochu nechal unést. Prostě jako Tomáš Jílek, jako ředitel technologií hlavního města Prahy, neodvádí dobrou práci. A vrátíme se zpátky k tomu pozitivnímu, co jsem chtěl říct na začátku, akorát jsem se trošku rozčílil, protože mě zachytil jsem tu reportáž, ale v Újezdě nad Lesy budou mít skvělý park. Ty musíme pochválit, protože to je městská část 21, je 21. století a je dokonce rok 2021. Takže to krásně zapadá a já věřím, držím palce a udělám všechno pro to, aby se to povedlo, aby ten jejich koncept toho psího parku se povedl. Takže ještě jednou zdravím Milana Samce, zdravím do Újezda nad Lesy a udělám všechno pro to, aby se povedlo to, co jste si naplánovali. Praha 21, 21. století, rok 2021. Tak ještě vám ty procenta řeknu ve vatech. Když Tomáš Jílek říkal, že to svítí na 50%, tak to není 50% z toho výkonu, který by tam měl svítit. To je 50% z výkonu té lampy. To znamená, ona by stačila třeba 50W lampa. Ale oni tam dali 100W lampy, aby mohli říkat, že svítí na 50%. Takže 50 W by stačilo a po 22. hodině v době nočního klidu to může svítit na půlku, to znamená na 25 W, ale ono to svítí na 30 W. Je tam teď lampa, která má, řekněme, 100 W, svítí ale na 50, aby se dalo říkat, že svítí na 50%, ale mohla by svítit na 25 W, o 50% méně, akorát, že vlastně oni říkají, že to je na 30% toho výkonu, ale ono je to vlastně jenom na více než 50% toho výkonu, který by tam měl být. To znamená, jsou tam, řekněme, 100W, svítí ale teď na 50 W a potom to svítí na 30 W. Mohly by tam být 50W, které by se říkalo, že svítí na 100% a potom by mohly svítit na 25 W a bylo by to 50%. Takže to je jenom takový marketing a je úplně zbytečné, aby se takhle předimenzovávaly ty osvětlovací soustavy a připravovalo se na to, jestli se tam někdy někdo ztratí. Toho člověka nenajdou rychleji, když se tam bude svítit dvakrát tolik. Prostě světlo, když je ho více v noci, tak neznamená, že se něco udělá rychleji. A Praha, technologie hlavního města Prahy, už vyměnili claim. Dřív tam měli Praha svítí, i když vy spíte, tak teď je to změněno na Praha svítí, i když jdete spát. Ale když jdete spát, necháváte si svítit v obýváku, abyste si šli lehnout do ložnice. Každý normální člověk zhasíná a i my bychom měli zhasínat a udělat znova v přírodě přirozené noční prostředí a to je tma. Nemyslím, že bychom měli úplně zhasnout, ale měli bychom snížit třeba až o 90% na 10% toho, co dneska používáme a stále ještě dobře uvidíme. Takže, pane Jílku, zamyslete se nad tím, co se teď vyměňuje v těch parcích a na silnicích a tu koncepci, kterou máte připravenou, tak trochu přizvěte k tomu nějakého chronobiologa, nějakého psychiatra, entomologa, ornitologa a nějaké další ochránce přírody, aby vám řekli, jak se má svítit. Nenechávejte to jenom na vizuální systém. Vizuální systém už v Evropě se nepoužívá, respektive už všichni vědí, že se musí mířit i na nevizuální systém a ten je velmi složitý a komplexní. Takže já věřím, že se vám podaří to udělat správně.